Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, u dalších komentovaných replayů. Ano, mluvím v množném čísle, protože tohle to bude opět. Já to nechci úplně nazývat replay duo, prostě další video. A tentokrát to bude s desítkovým německým kolektorským, super těžkým, super OP, strašně, strašně dobrým tankem, a to se to BK k p Je to stroj, který se dal už několikrát získat, byl v bednách, v bednách, byl v Bednách, šel získat z Vánočního eventu 2019 a šel koupit za goldy, myslím za nějakou obrovskou částku, nějaké 20 tisíc goldů a teďka na Vánoce šel koupit z aukce. Uh, tenhle ten stroj je jedna z nejlepších desítek a, a to naprosto bez srandy, tohle je jedna z nejlepších desítkových hevin, pro některý hráče nejlepší desítková hevina a já to naprosto chápu. Ten stroj je neskutečný, neskutečný beast. Uh, já jsem ho hrál na streamu teďka několik dní uh, zpátky, Prav vy co chodíte na streamy tak pravděpodobně víte a včera jsem měl krásnou session s tímhletím tankem z nějakých 21 bitev jsem tam měl 4000 průměr, co což, je, což je myslím na mě docela moc pěkný a povedly se dvě bitvy za tady tu session a uh, jelikož s tím letím tankem, jako mám už tady jednu fakt jako hodně, hodně potahanou, hodně potahaný replay schodu okolností na přístavní zátoce, což bude druhá mapa, druhá bitva. Tak mě, mám, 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 tady i stream, ale nevím, prostě jsem chtěl udělat video na, na VKčko. Uh, pustíme se, pustíme se do bitev, a ještě předtím, než se pustíme do bitev, tak se samozřejmě poděkovat úplně klasicky obligátně všem členům. Moc krát děkuji za podporu, guys. Moc si to vážím. Kdybyste i někteří nečlenové, chtěli podpořit můj kanál, moji tvorbu, můžete tak učinit v popisu videa, naleznete tam odkaz. Pro, při prokliknutí se pak dostanete na stránku se členstvím, kde si můžete vybrat a případně popřemýšlet, zda mě podpořit nebo ne. Moc si vážím vaši podpory dopředu. Děkuju, děkuju, děkuju. Uh, v popisu taky naleznete na odkaz na můj Instagram a Discord. Kam rozhodně doporučuju dát follow případně se připojit, ať vám nemiknou žádný zajímavý update. Uh, tak jo, první bitva s VKčkem je na kastě, což je mapa, kterou kterou nemám nemám úplně v lásce s VK. Pozor, s VK. Protože tady nejsou úplně ideální pozice, uh, kde byste mohli hrát. Gameplay tohohle tanku. Gameplay tohohle tanku totiž závisí na dvou věcech. Pouze dvou věcech. Nepotřebujete vůbec nic jiného než dvě věci. Potřebujete si najít pozici, abyste mohli střílet přes bok, protože tenhle ten stroj, jak tady asi bude teďka vidět, uh, nemáte depresi přes předek. Prostě vy nevohnete tady přes ten, přes ten engine deck. Co ovšem ohnete, a taky to uvidíte v, uh, v tady tom videu, tak přes bok máte 10 stupňů deprese, což je hrozně moc. Takže vy máte 10 stupňů deprese přes bok. Uh, máte věž vzadu, takže a už jenom tenhle ten fakt uh, nám jako říká, že tenhle ten tank se asi bude hrát na sidescrap. Když ho hrajete na sidescrap, třeba nějak takhle stojíte, uh, bok je nepro, vy nemáte jediný weak na boku. Tady, když, když stojíte v dobrém v dobrém sidescrapu, tak bok má 400 až 500 mm, uh, což je naprosto neprobitelný vrchní plát 350 až 400, na kolem 300, takže no 280 tak nějak. Záleží taky, jak stojíte pod uhly a teda a teda, ale máte obrovitánský armor. Eee, na věži máte weak spoty, takový weak spoty, který ani nejsou weak spoty. Tadyhle vedle mantletu máte 350, takže tam to probít je docela sranda. Eee, I třeba hýty z krana tam bamcujou. No a kopulka, kopulka je pro změnu taky skoro neprůstřelná. Takže pokud s tím tankem hrajete dobře, a snažíte se vždycky stát čelem k nepříteli, anebo být trošku nauhlovaný, tak budete král. Do toho máte, do toho máte opravdu skvělý dělo, máte 275 pene na AP, 460 alfu, máte trošku slabší goldy, což, což ale v zásadě nevadí, reálně tím, že máte tu vysokou AP pene, tak zas tak často goldit nepotřebujete. Když goldit potřebujete na věže S a mauzu to stačí, takže, takže úplně v pohodě. Uh, já jsem tady upřímně nevěděl, jo a je, no, já teďka přenešel, o čem, o čem mluvit dřív. Já, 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 tady popíšu, já tady popíšu dění v bitvě a pak se ještě vrátím k tomu tanku. Já jsem tady nevěděl úplně, kde hrát. Myslel jsem, že tady budu hrát nahoře, zkusím hrát na tu E5, zkusím si spotnout, jestli se tady nespotnu nějaký heviny při nájezdu sem. Což se bohužel nestalo a za tuhle moji neopatrnost, tak se dostal hnedka strestáno od prasete, což, což, není rozhodně dobrý. A ztratil jsem tady 800 HP, či úplně, úplně zbuch darma. Týpek tady je tý, tady píše HiVK90, Wow. s prasetem a vypisuješ, gratuluju. Tady jsem omylem vystřelil, protože jak asi víte, tak mě se, nebo ze streamu to můžete vědět, mě se hrozně potí, mě se hro, hrozně potí ruce, jak hraju na iPadu, tak kolikrát ten mokrý displej nereaguje. To je přesně důvod, proč už brzo, proč už brzo si budete moc koupit moje vlastní, moje vlastní návleky proti poslední nahradí na ale na to bude separátní video. Uh, mezitím, <laughs> mezi mě tady prostě pušla full HP stovka. Což není úplně dobrý a ještě tady vidím, že ta E5 taky je trošku agresivní. A v tuhle tu chvíli já jsem si říkal, no dobrý, tak já si dám dvě rány a prostě umřu. Naštěstí mám tady za sebou prase a VKBčko. A v tuhle tu chvíli uvidíte VKčko v tého pravý síle. Uh, tenhle ten tank mimo všechny ty dobrý vlastnosti, který už jsem zmínil, tak má taky super přesnost, což pravděpodobně víte. Super přesnost uh, spotřebák, který vám o 40% zrychlí čas doměření a zlepší přesnost, to znamená, že z jakýhokoliv děla udělá nejpřesnější děl ve hře v podstatě. No a, a tady uh, v této pozici já jsem tady úplný král. Uh, když se přepneme do freakem modu a podívám se z pohledu té stovky, co on mi vlastně viděl, tak on mi viděl tady to. Takhle mě on viděl. A tohle je přesně, tohle je přesně to, ta pozice, kde nechcete proti VKčku být, protože s, s stovkou vy neprojběte tu věku absolutně nikam. Takhle. Musel byste mít penerol a trefit tak, to, to, takhle sem přímo vedle toho děla. Jinak absolutně ne, nemáte šanci. Takže já jsem tady tu s stovku z full HPček odrazil no a z full HP s stovky se najednou stala mrtvá s stovka. Takže tady hnedka vyřešený jeden problém, první kill, 18 damage, no a objevil se tady Motion, další pána holení. Takže máme tady Motiona, uh, na ráno do boku, absolutně prostě ten týpek, nevím, asi mu to bylo jedno, ta to už nějak. A takže hnedka easy, easy rána do boku. Uh, a tady jsem přemýšlel, že dám, že dám ještě druhou do toho motiona, ale viděl jsem tady tu 120 na kastě zadkem. A možná jste si všimli, že jsem neměl depresy, když jsem na něj začal mířit. Uh, možná jste si taky, když tak si to vraťte, uvidíte to tady na, ik na ikonce toho tanku, tadyhle. Že já jsem se otočil do boku, já jsem se trošku otočil, ať mám, ať to dělo kouká přes bok toho tanku, ať mám výčit gun depresi, Zapínám přesnost, nabijím h a posílám tady krásně, krásně uh, dalekonosnej za 630. Takže už mám 3000 damage a to ta bitva začala dost, dost bídně. Dokonce tady ještě stihnu uh, ránu do toho Maušna. a teďka jo, <laughs> tenhle ten okamžik, tenhle ten okamžik si užijete. Najel na mě grill v přepalu, opičí kapky, míří na vanu a grill funguje na stejném principu jako, ta, jako to VKčko, to znamená má depresi přes bok, přes předek tolik ne. Všimněte si, že já odsouvám a budu couvat jakoby směrem, aby on... Musel tím dělem koukat přes ten předek, tím pádem přišel o trošku deprese. A... Koukejte, co se stane. S tím grillem. Dal <laughs> jsem no mu hečko zápal a... a uh, grill, do, grill dostal dopnuto. Byl to všechno můj asist, takže 18 tak asist, takhle lusknutím prstů. Hečko za skoro 700. Takže... Ze špatné hry už vzniká velmi dobrá hra. A už má dva killy, 4100 damage a nekončíme. A byl se tady kran. V, takže další pár naholení Já jsem měl nabít ječko, kdyby náhodou Tady jsem si myslel, že už mi dá ránu Ale vidíte, jak, jak jsem strašně přeúlovaný byl A ten krám mě do toho boku stejně bouncnul. A tady jsem se trošku bál, že uh, vycouvá před to prase Naštěstí se to nestalo A dal jsem si do něj ještě ránu uh, Ještě k vybavení tady toho tanku Já když jsem ten tank uh, s ním dělal video A streamy vlastně, když jsem ho koupil Tak jsem vozil dvoje opravy a přesnost Nevozil jsem adrenalin já jsem pár dní zpátky vyzkoušel strategii jedních oprav, protože ten tank nedostává zas tak často moduly. V podstatě nejčastější moduly, co dostáváte, tak jsou pásy a munice do boku věže. Uh, ale tím, že pokud ten tank hrajete ideálně tak, abyste nedostávali rány, tak si můžete bez problému dovolit vozit jenom jedny opravy, a to ten multifunkční pack. A ten adrenalin se hodí, protože s adrenalinem máte prostě reload 8,9 a to DPM jde pak fakt nahoru a vyhovuje mi tam adrenalin. Uh, overall asi doporučuji hrát obě opravy a přesnost, nehrát to adro. Uh, jinak <laughs> tadyhle si krásně VKčko neodpustilo tu toxickou poznámku, který to prase dalo mě. A uh, já si teďka vidíte, že mám nabitý vykři vykřičník, já si proto prase dojedu, už vám prozradím, že se ho teda zabiju. A tím, že mám vyplay chat, tím, že mám vyplayčet, chat a v bitvě jsem nevěděl, co to prase, co to prase píše. Kdybych to věděl, tak si, tak si teďka tu poznámku napíšu taky. A nevěděl jsem to, nevadí. 3 kg, 5600 damage, 17 nabamcováno. A bylo to teda Mko. Bylo to Mko, uh, protože tady bylo hlavně 2,5 tisíce assist, uh, což samozřejmě trošku, trošku pomůže těm expům. Takže 1637 Base Expo, moc pěkná hra, Mko Válečník. Ty kredity? to vekačko vydělává šílený, šílený mordy kreditů. A byla tady ukázka prostě tak nějak celkově toho tanku, že vám stačí, vám stačí pozice a máte dobrou bitvu. Tohle je jeden z mála tanků, kdy už jenom podle mapy a podle toho, co proti mě v enemy týmu stojí, dokážu říct, jestli budu mít dobrou nebo špatnou hru. Protože některé mapy s tím tímhletím tankem jsou fakt třeba Himmelsdorf. Vy se prostě postavíte kdekoliv na Himmlzdor fu do v side skrpu a udržíte celý flank. DKčko v akci. Tým relativně něco hráli, o, takže ta zásluha nepatří samozřejmě, jenom mě, 14, 13, 12 efektivka, bylo tady těch dva uh, tisíce asi, takže 8 tisíc combined nakonec, velmi pěkná hra, krátká hra, tři a půl minuty a pěkný výsledek, tak tady ty kredity se můžeme ještě pokochat, jak to VKčko zarábá. Byla první bitva a pak tu máme druhou bitvu na přístavní zátoce, což je uh, mapa, na který už právě z této strany jednu velmi dobrou bitvu mám. A tahle bitva nebude jiná. Desítkový matchmaking, tentokrát full desítkový matchmaking, ani jedna devítka. A tohle je právě jedna z těch map. Je právě jedna z těch map, uh, kde vím, že budu mít dobrou hru. Obě tady ty bitvy jsem hrál včera na streamu a pokud máte člena, můžete si tuhle tu bitvu najít včera, včera ze streamu. Pokud nemáte člena, doporučuji mít člena, protože pak, může, pak máte zpřícupení záznamy streamu. Přesně na začátku téhle bitvy jsem říkal, jestli se dostanou do té pozice na midu, tak budu mít dobrou hru. Tak asi to tady nemusím úplně přece jenom, tady jenom budu jezdit, ten tak je pomalej, takže to tu linko posunem. Uh, jestli samozřejmě tu pozici na medu jsem myslel tady ten jolík. Když se dostanete tady do toho jolíku, tak vy jste králové, protože a to je přesně úplně ideální pozice. Vy tam budete píkovat. Trošku bokem budete mít 10 stupňů deprese, budete v perfektním hall a side a nikdo vám nebude moc nic udělat. Což je prostě praxe. Tak to fakt funguje s tím VK na této pozici. A tady je přesně důvod, proč se vyplatí vozit přesnost. Uh, Objel se tu Vickers na vteřinku, já tam okamžitě zapínám přesnost a posílám mu tam jednu stupní ránu. Uh, mám zaplý i Adro, takže uh, tady teďka budu mít reload na to, aby jsme tu sesekali tu 113 s tím petnem, protože oni tady docela jedou jolo, jedou tady docela jolo. A tím pádem my se, musíme, my se musíme co nejdřív pokusit zabít uh, ty tanky v té řece. Já jsem si všiml, že ten grill jede, já jsem si všiml, že ten grill jede a byl jsem na něj připravený s hečkem. Uh, vyjel jsem si tady, doufal jsem, že mě bounce, což se přesně stalo, dávám mu pěkný, pěkný hečínko a zacouvávám za 70 vteřin je to 0,2. Což není úplně ideální. Uh, a teda, bohužel se mi nepovedlo se dostat do tady té pozice, což je, což je teda docela, docela smůla. Více co toho to odsouvávám, budu hrát trošku pasivně, <coughs> pardon, a uh, dávám tady další hečko tomu grillovi. No už teďka mám 2000 damage, ale ta bitva nevypadá vůbec dobře, my prohráváme, my nemáme map control, z nějakého důvodu neznámýho máme prostě Uh, máme avk Mauze. Prostě, když máte AFK 3000 HP, tak to opravdu není dobrý. No a naštěstí to prase tady uh, aspoň trošku, trošku něco dělá. Vickers tady udělal chybu, takže zadarmo jsem mu dal ránu. Už mám 3000 damage a vidím, že na mě najíždí ten petn. To znamená, že já se uhluju tak, abych byl prostě k němu pod nějakým úhlem, aby byla nauhlovaná Ivana i bok. A budu doufat, že nebude hýtovat. On nehýtuje, takže nemá absolutní šanci probít. Prase zabíjí to grilla, čímž nám uh, docela pomáhá. A tím pádem my jsme skore bitvy vyrovnali na 3-3. Uh, po dvou minutách. No, Petn se rozjel. Já jsem mu tady poslal docela hodně sníky ránu mezi, mezi mrtvolou toho bata. A tady jsem se snažil nacouvat do toho Petna, aby ho zablokoval, aby se nedostal na bok tomu praseti. To se mi bohužel nepovedlo. A naštěstí ten Petn uh, ten manévr nezvládl teď jsem vyjel tomu praseti do rány, to jsem neudělal schválně. A ten petn to tady docela prodal, bohužel opět, já jsem ho chtěl treknout tím, že do něj narazím, abych ochránil to prase, nepovedlo se mi to, bohužel. Ale petna jsme vyřešili a velmi rychle, už mám 4400 damage, furt mám HPčka. Uh, na nerad bych zapomenul, že VKP má taky provizi na přidání HPček, má oba pytle, jak velký, tak malý. A to taky přidává. No, mám obnovenou přesnost, Uh, zapínám přesnost a prostě díky té přesnosti vyšla tady ta rána na tu horinu. No, Mau se nám probral, uh, trošku štěstí v neštěstí, hned vysvětlím. Protože já už mám 4800 damage a objevil se tady skoro full HP krána IS4, což je v součtu nějakých 5000 damage. A já když jsem si sečetl damage, který mám a damage, který je ještě ve hře, tak já jsem tam prostě, já jsem měl vidinu tý 8-9 tisícový bitvy. Teď, takže jsem si teď říkal, to byla hápečka, let's go, víš co? A ještě když se podíváte tady na tu IS4, tak týpek vůbec neví, která by je. Tak si ho tady treknu, ať mám do něj aspoň asist. Uh, on teďka kouká na mě. Tohle jsou cvičení ovce, prostě placení herci. Tohle jsou placení herci. Vykříšníček 575, už mám 57, vlastně 58. No a teda teďka malinká škoda, že ta naše šedé dvojka má tuhle tu pozici, kde může velmi zadarmo dávat rány do boku. Kdyby tady ta šedé dvojka nebyla a kdyby nám ten, af, ten mouse zůstal afk, tak bych si to sfarmil asi pravděpodobně celý sám. se to, to nesfarmím celý sám, ale furt se mi povede z toho ještě něco vytřískat. Povede se mi ještě tady rána do té S4. No a už mám 6-3, pořád tady ještě ten kran na 1300 HPčkách. Mně teďka už úplně jedno, jestli prostě dostanu nebo, ne, nebo nedostanu nějaký rány. Uh, dal jsem mu prostě hit, mám nabítý Aldero, který okamžitě loaduju A tady teda docela škoda, tady velká škoda, že uh, ten krán to sjel Dostal ještě rány, takže já z této bitvy už uh, nic nestihnu Ale to v zásadě vůbec nevadí Tady jsem opět, vidíte, že nějak se zastavuju, asi jsem měl opět mokrý prsty a nereagoval mi display Takže už brzo se budete moc koupit moje vlastní návleky proti podcení prstů Uh, takže nakonec fakt pěkná bitva, uh, aniž bych se nějak nadřel, i když ta bitva vypadala jako velmi prohraná, tak díky tomu, že jsem měl na této mapě VK, tak jsme ji vyhráli. Troufám si říct, že kdybych tady měl jakoukoliv jinou hevinu, no, asi ne úplně jakoukoliv, ale to, že jsem měl to VK, tak fakt hodně pomohlo. Takže bitvu končím, je tam 1800 nabamcováno a 6846 damage. Uh, Byl to opět MK válečník, spojenec, válečník ne, High Caliber spojenec, pardon, 1509 Base Expo, ta šedé dvojka zahrála, do to Čecháček, takže, takže GG. Uh, co se týče efektivity, 15, 14, 14, docela fajn efektivka, jedna rána tam neproměnila, ale who cares, uh, 500 assist, opět uh, zárobek nesmysl, já jsem, byl, já jsem za tyhle ty dvě bitvy vydělal přes 300 tisíc prostě, prostě VKčko. Tím, jak nemusíte goldit, tak uh, ten tank fakt vydělává. A tohle to by bylo teda VKčku. Já jsem měl tady ty, tadyhle ty dvě bitvy ze včerejšího streamu, chtěl jsem vám je ukázat, protože byly fakt extrémně povedený, no extrémně. Ta druhá byla fakt pěkná, ta první vlastně taky. A já jsem tenhle ten tank chtěl uh, trošku víc zviditelnit a zvýraznit, protože na to, jak extrémně dobrý to je tank, tak s ním mám jenom jedno video, jeden stream, což není vůbec moc a zasloužilo si to nějaký content právě s VKPčkem. Takže tak, takže já doufám, že se vám VKP líbilo. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si vymyslíte o VKPčku. A nezapomeňte dát like uh, na tohleto video, nezapomeňte odebírat můj kanál, blížíme se 6 tisícům, tak ať to máme ASAP, nezapomeňte dát uh, follow a follow na mém Instagramu a joinout můj komunitní Discord, odkazy v popisu v popisu pod videem a mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za, za schlídnutí tady toho videa, mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte, zatím ahoj.